Tak dobrý den. Já nechám naše hosty, aby se představili sami. Já jsem jen tak na úvod přemýšlela, že rodičovská beseda je už tradiční formát na Vegan Festu, ale tentokrát se nám podařilo sehnat rodiče ještě starších dětí. Možná je to tím, že Vegan Fest už nějakou tu desítku let funguje, takže nám vyrostly děti, takže už si nemusíme povídat jenom o těch batolatech, ale už tady máme děti, které něco zažily. A chtěla bych to udělat tak, abyste se mohli co nejvíc ptát, ale máme hodinku a půl. Jak nám ti organizátor? Hodinku a půl a můžeme natáhnout, že? Tak rychle. Máme hodinku a půl. Určitě bych chtěla, aby polovina toho času byla na vaše dotazy, ale budeme se snažit co nejvíc toho pokrýt v těch třeba 50 minutách, které budeme mluvit, a vy můžete přemýšlet a pamatovat si to. A to, co vám popřípadně naši hosté nezodpoví, tak se zeptat. Takže budete mít určitě dost prostoru. Já bych začala tím, že prostě poprosím, jestli byste nám neřekli, kdo jste, jak jsou na tom vaši děti, jak vypadají vaše rodiny, ale třeba i odkud jste, protože ono dost záleží na tom, jestli vychováváme veganské děti ve velkoměstě a nebo někde na menších místech. Takže jak to u vás doma vypadá? Začne Milan, to vypadá. Tak dobrý den, já se jmenuji Milan Štefanec, mám 10-11 letou dceru Ninu, která je teda od narození veganka. Jak to vypadá, u mě doma radši říkat nebudu, vzhledem tomu, v jakém spěchu jsem odcházel, a jinak dceru mám teďka ve střídavé péči s bývalou partnerkou, asi od nějakých 6 let, a jsem s druhou partnerkou, s kterou čekáme další veganské dítě. Jestli je tohle ta odpověď. Jinak pracuji v nevládní neziskové organizaci Nezávislé sociálně ekologické hnutí, kde mám na starosti hlavně projekty na pomoc Ukrajině, a pracujeme také v oblastech, postkonfliktních oblastech Jižního Kavkazu, kde podporuji nezávislé novináře, lidskoprávní aktivisty a pomáháme politickým vězňům. Já jsem Markéta Slehová, bydlíme na vesnici na kraji Moravských okresů, takže mimo město. A mám 2 děti, syn má 8, dcera je 10letá, a oba jsou od narození vegani. A pracuji vlastně v mateřské škole. A ještě něco? Já si myslím, že pořád. To stačí. Tak, dobrý den, ahoj. Já se jmenuji Láďa Futák. A jsem otcem 2 dětí, a Filipa a Štěpána. Filip je vegan od narození. Je mu 14,5 roku a Štěpán je, nebo byl od narození vegan a potom se stal vegetariánem. A takže nejsou obě moje děti vegani, ale ten mladší se o to snaží. A ještě doplním, že já sám se stravuji vegansky asi 30 let. No a já sice tady nejsem v roli rodiče, který se účastní besedy, ale jsem rodič a mám 14letého syna Krištofa, který je taky od narození vegan. A tak doufám, že budu mít blízko k tomu tématu. A většinou, když se mluví o dětech, tak je tady pár takových zásadních témat, které zajímají veřejnost. A tak jsem se rozhodla, že si to trošičku chronologicky rozdělíme. Jestli byste nemohli stručně zmínit, jak jste řešili veganský témata s vašimi dětmi od narození až tak jako po základní školu. Tam je totiž pár takových důležitých bodů. Jednak je to vůbec to rozhodnutí pro to dítě stravovat ho vegansky, jak to jako probíhalo, jak jste k tomu došli. Potom se většinou řeší, jak se jako zvládla ta strava, ty první příkrmy. Tak jestli chcete velice stručně, i když už je to hodně dávno, já nevím, jestli bych se ještě vzpomněla. A pak přichází školky, pak je tam velké téma toho, jak to přijímají taky ti vaši rodiče, ty babičky a dědečci. Takže jak jste zvládli třeba zařídit tu stravu v té školce, to většinou hodně zajímá lidi. Takže jestli byste stručně nemohli tohleto období zhrnout, a třeba tam nastanou nějaké případné odpovědi, které by vyvstaly. Tak jo, tak já můžu začít.
Tak když se mi narodila dcera, tak už jsem byla skoro 10 let vegetariánka a veganka, takže pro mě už to bylo dost normální a nedovedla jsem si představit, že bych to se svýma dětma najednou měla změnit. Stejně tak to rodina už u mě brala, nebo i u mýho partnera, jakože takhle prostě žijem a už to pro mě taky bylo normální, takže v tomhle ohledu jsme neměli žádný konflikty nebo debaty o tom. A dcera se narodila v Anglii, pro mě bylo třeba docela zajímavý, jak tam k tomu přistupují a pak ten přechod do Česka. Že když byla malá, tak já jsem přemýšlela o tom, že by jí mohli udělat nějaký jako krevní test, jestli je všechno OK, tak v roce. A mluvila jsem s několika doktorama a všichni na mě koukali úplně nechápavě, jako proč to po ní chci. Vždycky se mě ptali, jestli je zdravá, jestli jí. Já jsem říkala, jako, že jo, a oni prostě jako, že na co to jako potřebuju, že je to OK. A pak jsem znala rodiče, kteří mají malé děti veganský v Česku a vím, jak ty doktoři je ženou na ty vyšetření, když oni nechtějí, tak to byl takový konflikt. Takže tam vlastně to bylo OK, když byla dcera malá, potom, když jsme byli v Česku, tak já si jako dost hledám ty svoje cesty, kudy jít, aby tam prostě nevznikaly ty konflikty, takže jako nemám potřebu dávat svoje děti někam, kde vím, že to bude drhnout. Takže dcera šla do školky, kde mají veganské jídlo všichni, když tam nejsou všichni vegani. A byl to pro mě jeden jako z důležitých faktorů. Vlastně to, jestli je vůbec možné, aby tam ty děti měly buď to svoje jídlo, anebo že tam to veganské nebo vegetariánské jídlo je pro všechny. A se synem to bylo stejný. Teď už jsou vlastně oba ve škole. A dcera taky byla v nějaké komunitní škole, kde taky všichni jedli vegansky a teďka je ve škole, kde si řeší děti jako jídlo svoje. Takže taky, a jsou tam různý děti, jsou tam vegetariáni a i konvenčně se stravující. A taky to pro všechny OK. Syn je v klasické škole, tak tam je to trošku jako náročnější, ale prostě mu dávám jeho jídlo a vlastně na tom taky není žádnej. Jako s nikým vlastně nic o tom neřeším. Já jsem se jich akorát zeptala, jestli je OK, aby to jedl s nima v jídelně nebo ve třídě, to bylo jako maximální moje řešení, ale jinak se jich na to neptám nějak víc. Pak zmínila ještě doktory, jestli ještě něco k tomu, tak zase jsem si hledala prostě doktorku v Česku, když jsme se pak vrátili z Anglie, o které jsem věděla, že je s tím OK, nebo nějak jsme si to na začátku jako vyjasnili a vím, že pro ně bylo důležitý to, že vím, co dělám, že se mě zeptala na pár jako bodů, jak doplňuji, nevím, vápník, jestli dávám vitamin D a takovýhle věci a já jsem vlastně i k tomu všemu dokázala nějak odpovědět a jí to uspokojilo a vlastně už nikdy jsme o tom nějak nedebatovali, nebo když jsme řešili nějaké jako třeba zdravotní věci, tak ona mi říkala, no hodilo by se doplnit tohle, tak jak to děláte vy? Vlastně se mě ptala, jak to dělám a byla to taková diskuze, to mi přišlo fajn, ale bylo to o tom, že jsem si vybírala, kam půjdu. No tak u nás začnu asi tím, jak jsme řešili lékařku. První lékařka, za kterou jsme se setkali, tak s tím neměla problém, ale poté, co jsme se přestěhovali a začali jsme chodit k paní doktorce do Vsetína, tak byla moje žena úplně celá ubrečená, přišla z první návštěvy od doktora se starším synem a doktorka ji začala vyčítat, že nebude mít dostatek bílkovin, nedostatečné, nebo nekompletní spektrum aminokyselin a podobně. A to jsme řešili tím, že jsem se s paní doktorkou setkal já. Popovídali jsme si o tom, já jsem se jí zeptal, jaké aminokyseliny budou synovi chybět, nebo jaké látky. A paní doktorka, když zjistila, že vlastně nemá ty znalosti, aby mi řekla, co mu bude chybět, co bych nedokázal na to jí oponovat, tak řekla, že s tím nemá problém. A byla potom velice vstřícná. A i z mé vlastní iniciativy jsme se domluvili na tom, že budeme s dětma chodit, nebo tehda se starším synem, co půl roku na krevní testy, aby jsme zjistili, jestli mu něco nechybí, protože sám jsem v té době o tom trošičku pochyboval, jestli bude všechno v pořádku. A takže jsem byl za to rád a vlastně až do 4 let jsme chodili pravidelně na testy a všechno bylo v pořádku, až na to, že jednou mu vyšla nějaká opravdu hodně vysoká B12,
tak jsme snížili suplementaci B12-ky. K tomu teda jako podotknu, že vlastně do dneška nepoužívám pro děti žádné suplementy, kromě B12-ky a omega-3 mastných kyselin DHA EPA. Děti jak rostly, tak jsme se všichni stravovali u nás doma vegansky, ale já jsem je teda striktně nedržel od toho pokusu prarodičů, nabídnuli jim nějaké živočišné produkty, takže oba dva kluci určitě ochutnali jak maso, tak mléčné výrobky. Ani jednomu z nich to nechutnalo, s tím, že teda jako Štěpán po několika letech se nechal zlákat nějakými sladkostmi, a protože ho nechci terorizovat, tak s tím jako nemám problém, když někde dostane něco, co obsahuje nějakou syrovátku, tak mu to samozřejmě neberu a nechávám, ať to skonzumuje. Takže doma je vegan a na návštěvách, nebo když něco dostane, tak se stravuje v podstatě vegetariánsky, ale to je opravdu sporadické. My jsme potom jako docela velký problém řešili, když šli děti do školky. Žijeme ne že na malé vesnici, ale 4 kilometry od malé vesnice na samotě. A ta naše škola a školka jsou opravdu takové typicky vesnické. Takže nosit dětem vlastní stravu do školky byl zpočátku téměř neřešitelný problém. Chtěli po nás, aby jsme měli nějaké vyjádření od hygieny. Když jsme osvojili krajskou hygienickou stanici, tak nám bylo řečeno, že takové stanoviska nevydávají o tom, že se děti můžou stravovat s pomocí donášené stravy do školky. Tak jsme to řešili tím, že jsme se na krajskou hygienickou stanici obrátili s dopisem, na který vlastně krajská hygienická stanice má ze zákona povinnost odpovědět. A v té odpovědi tam přišlo, že s donášením vlastní stravy do školky není problém. Ale aby nám to bylo umožněno, tak jsme museli nějakým způsobem, no tak jsme byli spoplatněni navíc, takže místo toho, aby jsme neplatili za stravu, tak jsme museli platit jakoby cenu za stravu a ještě něco navíc za to, že jsme dětem dávali vlastní stravu, kterou jim potom připravili. Takže jsme tak byli trošku šikanovaní tady tím způsobem ze strany paní ředitelky. Ale tady takto jako prošly děti obě dvě celou školku. Potom ve škole to bylo daleko snadnější, až do doby, než přišla doba covidová. To jsme taky vlastně řešili tím dopisem na krajskou hygienickou stanici, kde nám vlastně neoficiálně tím vyjádřením potvrdili, že děti můžou si donášet tu stravu do školní jídelny, když nepřijde do kontaktu s tím nádobím používaným ve školní jídelně. A po té zkušenosti s tím covidem, tak paní ředitelka teda zakázala jim stravovat se ve společných stravovacích prostorách, to znamená, že se kluci bohužel stravují ve třídě, což mi přijde jako takové docela nešťastné řešení, ale člověk si nechce rozhádat učitele, takže se s tím kluci smířili a teď se stravují v těch podmínkách ve třídě nebo případně doma, když mají možnost jako odložit ten oběd, třeba mají krátké vyučování. Takže to je asi tak vše k tomu. Jo, já jsem možná na tom úvodním představení zapomněl říct, že žiju v Brně i s dcerou, i vlastně bývalá partnerka žije v Brně, takže my jsme od začátku si říkali, že nebudeme z veganství dělat něco, kvůli čemu bychom dceru zavírali do nějaké bubliny, už tím, že se dost pohybujeme v aktivistickém prostředí, což je svým způsobem bublina, tak jsme to nechtěli rozšiřovat ještě o veganskou bublinu, takže vlastně jsme od začátku říkali, že jako ji budeme spíš připravovat na to, že se bude muset kvůli tomu střetávat třeba s většinovou společností. A přiznám se, že možná pro nás to bylo a je větší téma než pro ni, protože my jsme si samozřejmě načetli spoustu brožurek, spoustu knížek, teď jsme se bavili o tom, co se bude dít, až dcera začne chtít maso a podobné věci. A vlastně za těch 11 let takřka se nikdy nic takového nestalo. Při kontaktu s institucemi jsme měli spíš takové jako humorné historky, když chodila
někdy asi od 2 let do speciální jako firemní školky, kde byly většinou alternativní rodiče, alternativní děti, lidí z různých lidskoprávních a ekologických neziskovek, tak mě tam bylo nejvíc líto těch učitelek, protože každý z těch rodičů měl načtenou nějakou jinou knížku o tom, jak vychovávat děti. A permanentně kritizovali ty učitelky, že buď je málo chválí, nebo jak to, že vůbec chválí, že dělají málo soutěží, nebo že dělají soutěže, protože soutěže se nesmí dělat. A ty učitelky byly tak vystresované, že já si jednou pamatuju, jak mě telefonovala učitelka, že mě volá kvůli dceři a já jsem byl hrozně vyděšený, co se stalo a představoval jsem si ty nejhorší scénáře. A ona řekla, no víte, my jsme tady s dětmi vařili těstoviny a Nina si jednu těstovinu vzala a já nevím, jestli byla veganská. Já jsem se jako rozesmál hrozně a řekl jsem, i kdyby prostě byly kousky masa, tak pokud si to prostě dcera chce vzít, tak klidně, ať to jako ochutná. A ono, no tak já víte, my teďka voláme kvůli těm rodičům všechno takhle jako dopředu, aby jsme z toho neměli problémy. Takže tam byla v určité jako bublině, ale pak vlastně první ten střet nastal, když šla do povinné školky v rámci předškolní výchovy. A to byla klasická státní školka, kde prostě vozí to uho a ty bílý rohlíky s margarinem a s máslem. A tak jsme tam šli za paní ředitelkou a říkáme, že teda dcera jako se stravuje vegansky a ona tak říká, že to teda nepůjde, protože oni tam ty děti učí zeleninu a podobně. No a vedle mě stála dcera, která tak jako chroupala tu okurku a teď ta paní učitelka tak jako na ní dívala a říká, no tak zelenina asi v tom problém nebude. A pak řekla, no tak když jí to jídlo budete nosit, tak vlastně není problém, ale já potřebuji nějaký lejstro. Tak jsem dohledal přes kamarádku právničku judikát ústavního soudu, kde teda je napsaný, že školy jakoby nemají povinnost to uvařit, ale mají povinnost to prostě nechat ty děti tam skonzumovat. Ona řekla, že jako není právnička, že tohle nestačí, tak jsme museli volat na krajský úřad, který si ten judikát přečetl, řekl, že skutečně něco takového existuje a vydal lejstro, které my jsme přinesli paní ředitelce. A bylo všechno v pořádku, akorát paní ředitelka řekla, no ale víte, já se bojím, aby třeba děti kvůli tomu nešikanovali, tak bude asi potřeba udělat nějaké setkání, kde to s dětmi jako proberete a vy tam třeba přijdete jako rodič. Já jsem se toho trošku bál a pak asi za měsíc jsem volal té ředitelce a říkám, prosím vás, a tady to setkání, to se asi není potřeba dělat, protože někdy druhý nebo třetí den prostě děti si hrály někde a jedli tam nějaké věci. A teď se děti zesypaly na Ninu a začaly se jí ptát, proč prostě tam s nima neupíkáš pekáčky a proč si upíká jenom chleba. Ono jim to tak vysvětlila, děti zakývaly hlavou a už to dál neřešili. A vlastně tohle byl nějaký, jako mě to hrozně udělalo radost, ale vlastně tohle je nějaký způsob, jak třeba jsme si to vždycky ideálně představovali, že by to veganství nemělo být nějaký, jako nějaká výjimka, něco, co člověk musí hrozně obhajovat, ale co by mělo být vlastně jako norma. A myslím, že dcera to tak úplně bere. Naopak jako je vlastně v tom trošku radikálnější, když já někdy alibisticky, kamarádka mě přinesla domácí medovinu a tak jsem si ji dala, dcera se mě zeptala, z čeho ta medovina je a teď já jsem vysvětlila, že z toho medu a dcera samozřejmě věděla, protože jsem mi vysvětlovala, jak se dělá průmyslový med, jak prostě toto, tak se mě zeptala, jestli vím, že tady tenhle med byl udělaný jako bez toho, že by tam ty včely umíraly. A já jsem tak alibisticky začal vysvětlovat, že kamarádka, ano, že to dělal ručně, že to jenom nechá odkapávat a podobně, což jako věděl jsem, byla pravda, ale dcera na mě se koukala hrozně podezřívavě a vlastně bere to jako daleko striktněji, protože to asi doma ty děti znáte, že prostě děti ty pravidla mají rádi a když jsou, tak berou, že se jako dodržují tak, jak jsou řečeny a vlastně spíš ona byla ten člověk, který mě občas jako řekla, tati, tady jsme na Kavkaze, jak víš, že tady to pečivo není s vajíčkem nebo s mlíkem. A já říkám, no tak já jsem se toho pána ptal, ale jako na 100% to nevím. Tak ona říká, no tak to já si jako nevemu. Takže vlastně spíš dcera jako kontroluje mě, mým veganství. A aby to nebylo dlouhé, když už stále říkali vlastně s doktorkama, tak my jsme doktorce vůbec neříkali, že se stravujeme vegansky, že dcera je veganka, vybrali jsme de facto nejbližší doktorku lékařskou, kterou máme. A všechno bylo v pořádku, až tak někdy do 3-4 let jsme tam šli nějakou tu pravidelnou kontrolu, ona si zkontrolovala, jestli roste podle všech těch tabulek, které mají. A pak řekla, no tak dcera dobře prospívá, to jde vidět, že asi víte hodně masa, že no spíš ne. A ona říkala, no a tak hlavně ty jogurty a to mlíko, teď my jsme tak jako řekli, no tak to musíme s tím ven, tak jsme řekli, že ani ne. Teď ona tak na nás vyděšeně podívala a říkala, a dcera taky? A my říkáme, že jako taky. A říkala, no tak já ji pošlu na všechny ty testy a pokud všechno bude v pořádku, tak to nebudu řešit. Tak my jsme jako řekli, jo, testy jako super, nemuseli jsme si to de facto vynucovat, ta doktorka sama z nějakých obav. A vlastně od té doby jako častěji dělá nějaké ty krevní testy, což dceru teda úplně nebaví, ale my vlastně víme, že je jako v pořádku a už to nikdy jako nezmínila, netematizovala
A naopak, jako říkala, že podle nějakých těch statistik má daleko menší jako nemocnost a podobně, takže to vlastně nikdy jako nebylo věc, kterou bychom museli třeba s tou lékařskou jít do sporu. Mně k tomu napadá, jak se to hezky poslouchá, že jestli jako čekáte nějaký strašidelný historky dneska, tak vám můžu dopředu říct, že oni jako nebudou, jo? To celý takhle jako dobře jde. Ono je to tím, že já jako se setkávám minimálně na těch sociálních sítích s obrovským množstvím jako rodičů a pokud ti rodiče mají to veganství jako s vnitřněnou filozofií, tak většinou jako to všecko nějak jde. Jakože se nám to podařilo až do těch 10, 14, 15 a ty historky jsou jenom o tom jako jak, ale jako většinou to jde. Ještě jsem vlastně nezaznamenala veganského rodiče, který by nezvládl školku nebo nezvládl doktora, akorát má k tomu každý tu svou vtipnou historku. A já jenom můžu dodat, že jsem jako nezažila vtipnou historku ani se školou, ani s doktorem, my to máme úplně bez historek, taky dobrý. Taky dobrý. My už jsme maličko, já to trošku zrychlím, ale zase je to zábavný. My už jsme maličko tu školu jako nakousli někde, tam se to trošku změní s tím stravováním, ale já mám pocit, že ve škole je to ještě jako, by to mělo být jednodušší, protože ve školce je problém, že vy musíte jako odebírat ze zákona tu jejich stravu, zatímco ve škole už děcko v podstatě jíst jako nemusí, takže tam se to tak jako diverzifikuje a každý to nějak vyřeší, ale není to tam jako podmínka té účasti, že jo? Takže když bychom přešli na školu, tam je to typický v tom, že možná ty vztahy s těmi vrstevníky začnou být trošičku jiný než ve školce. Ty děti začnou být víc navázaný na ty kamarády než na ty rodiče. A nastalo ve škole něco zajímavého. Učitelé, druhý stupeň, víc učitelů, výjezdy na výlety, lyžáky, kamarádi, jídlo. Máte tam někde něco se školou jinak? Tak já navážu, je to skutečně tak, že daleko dcera samozřejmě víc navázaná na ty kamarády, ale ti kamarádi mně přijdou, že to vlastně berou taky daleko normální, že prostě někdo má bezlepkovou dietu, někdo prostě jinou dietu a dcera jako ví, že je veganka, že to není jako dieta, že je to její rozhodnutí. Ale jako není to věc tematizovaná, naopak někdy, když vím, že jako jdou někam si něco koupit, tak vždycky říkají, no Nino, to asi bude veganský, nebo no tohle ne, ale najdeš tam třeba něco dalšího, že prostě vlastně tak, jak jsem jako předpokládal a bál jsem se toho, že to bude nějaký důvod k vylučování z kolektivu nebo tak, tak to naopak ne. Samozřejmě školní výlety jsou problém, takže jako dcera má vždycky nejtěžší batoh, protože tam mám prostě natáhný spoustu veganských věcí, které prostě při nějakém tom školním stravování na těch výletech, aspoň ty kuchařky buď naservírují a někdy, když má štěstí, tak jí to i ohřejí. Ale zase není to prostě téma jako... Když jsem jako byl někdy v kolektivu těch dětí a třeba přesně byli u toho ohně a oni se tam opíkali ty špekáčky, já jsem teda mě nutil, ať si zkusí aspoň ty veganské špekáčky, když až na výjimky mi to přijde, že to je taková trošku guma nepoživatelná, tak vždycky řekla ne a proč, já jako nepotřebuji, aby to ani vypadalo jako maso, prostě asi opeču chleba a jako byla spokojená. A nikdo ji jako netematizoval ty věci. Naopak třeba děti někteří upozorňovali, že tenhle dort, který je, tak není veganský, ale že tady se dá prostě cukrárně koupit veganský, ten, že tam viděli zelený lísteček. Takže nevím, jestli máme takovýhle štěstí, nebo jestli možná v rámci diskuzi třeba řeknete nějaký hrůzostrašnější historky, ale že já jsem vlastně spíš čekal, že těch historek bude hrozně moc a zatím jsme se s ničím takovým nepotkali. Mně u toho napadá, že to je jednodušší ten dětský oheň s opíkáním pekáčku, než když jdeme jako my dospělí mezi naše neveganský známí grilovat. Občas mají vegani horší historky s tím, jak je pojímají ty dospělí, než jak, tak jestli to jako je větší naděje v té druhé generaci. Že... My jsme se s tím jako ten konflikt, který jako je, nebo konstantní konflikt, tak s tím, že s dcerou hodně cestuji a prostě třeba po Africe a podobně, tak jo, vyhýbáme se tržištím, kde prostě jsou uřezané velbloudí hlavy a hromada jako mrtvých ryb. A nebo přesně, když jako víme, že tady bude jako velká oslava a prostě bude jako zaříznout tam berana, no tak to jako vysvětlíme, že tam fakt jako nejdeme, že a teď jako se to snažíme nějak těm lidem, kteří nás třeba na stopu vzali a pohostili, ale
Tak to je asi jediné, ale to není konflikt, to prostě my řekneme, že to takhle máme, že prostě tohle se jako účastnit nebudeme, proč. A už se nám i několikrát stalo, že naopak právě na těch cestách najednou ty lidi začali vymýšlet, co u nás vlastně máme jako veganskýho, což třeba právě když jsme hodně cestovali po Kavkaze nebo Ukrajina, Moldavsko, tak teď je nejlepší období tam jet, kromě teda Ukrajiny. Tak protože tam se skoro měsíc vlastně před pravoslavnými Velikonoci drží ten půst, což znamená, že skoro každá restaurace, která do té doby prodávala kebaby a podobně, tak má prostě veganský šašlíky a má celý postní menu a je to úplně neuvěřitelné, co jako vlastně ty kultury, jejíž strava je hodně brána jako národní, že je to teda maso, tak vlastně jak mají bohatou stravu, takže spíš vždycky jsme s těma lidma vlastně pomáhali jsme jim přemýšlet, co je jejich jako národní kuchyně, kterou nás chtěli pohostit, vlastně nabízí veganskýho. Tak mně to přijde možná trochu podobný, jako říkal Milan, ta zkušenost s tím dětským kolektivem. Tak dcera to má specifický, protože se pohybuje vlastně pořád v takové jako sociální bublině, která je trochu specifická. Prostě jsou tam lidi, kteří řeší nějak jako alternativní vzdělávání, takže jsou to často otevřený lidi a je tam úplně normální už pro ty děti, že vlastně jenom, jako už ty děti ví, co to znamená vegan a vegetarián, takže tam víceméně není jako co vysvětlovat a i mezi sebou chápou, že prostě některé věci někdo i někdo nejí, takže pro ní vlastně není vůbec žádný téma to někomu, já mám pocit, že ona to snad nikomu ani nevysvětluje, že jednou jsme na to nějak narazili a ona vlastně říká, ona ani jako nevěděla, co by měla říct a ani se s tím jako nesetkává, že by někomu měla vysvětlovat, co to jako je veganství, protože jako všichni její kamarádi, i když mám pocit, že málo kdo z nich je vegan nebo vegetarián, tak prostě všichni to chápou a je to OK. Tak takhle to má v té škole a syn teda ve škole jako v takovým normální prostě skupině dětí z vesnice a je to pro něj relativně těžký, že tam jim to prostě vysvětlovat musí, protože oni jako nechápou. Někteří ani nechápou, co to znamená, jakože je vegan a někteří s ním jako diskutují, proč to teda vlastně nejí a jeho to jako dost nebaví jim to pořád jako opakovat, protože on jim jako řekne nějakou odpověď a oni používají takový ty obvyklý, co jsou takový ty veganský vtipy, že ti někdo řekne a co když, a co mají slev, nebo prostě nějaký takový jako, nebo že se přemnoží pro tom zvířata v lese a prostě budou chodit po silnicích a on pak za mnou přijde a říká mi, že mami, co jim na to mám říct. A on jako fakt prostě na to se nedá říct nic. No tak tam prostě se s tím jako setkává, s tím nějakým nepochopením, ale on jako v pohodě s tím, že má to jídlo svoje. Teďka řešíme, že chce jít na školu v přírodě a že tam prostě neuvaří vegansky, ale vlastně se mi líbí i to, že ta učitelka už to tak jako bere, že už ona už vlastně s ním začala hledat řešení ještě dřív, než já jsem do toho vstoupila. Tak přijde mi prostě, že ty cesty jsou a že jako spousta lidí už tomu jako rozumí a vlastně o tom jako nediskutuje. Ani s tou učitelkou jsme o tom nevedli žádnou diskuzi, jenom se mi ona sama už začala vymýšlet řešení, jak se to jako dá udělat. To asi všechno. Tak já začnu těmi lyžáky a různými soustředěními. Já jsem byl velice milé překvapený, když jsem zjistil, že vlastně skoro všude se dá domluvit. A většinou, když kluci jedou na lyžák nebo na nějaký tábor, tak jim nakoupíme spoustu jídla sebou, které tam dovezeme a rozepíšeme to na jednotlivé dny. A předtím se domluvíme samozřejmě s tím stravovacím zařízením, kde se budou stravovat. A oni nám řeknou, jaký bude jejich jídelníček a my tam jenom doplníme ty věci k těm přílohám, aby se s tím nemuseli jako zbytečně pádat. A často se setkáváme s tím, že se nám polovina toho jídla vrátí s tím, že jim uvařili a ještě nám většinou vrátí nějaké peníze za to stravování. Takže mám jenom samé pozitivní zkušenosti tady s tímto. A co se týká nějakého vysvětlování nebo případně šikany ve škole, tak tam musím teda říct, že my jsme se s tím setkali, ale nebylo to ani ve školce, ani na prvním stupni, ale až při přechodu na ten druhý stupeň, protože ty děti, se kterými vlastně oni chodili do školky a pak od první třídy až do té páté třídy, tak to tak nějak přirozeně brali úplně od toho jejich jako útlého dětství. Ale vzhledem k tomu, že jsme vesnická škola větší, která má vlastně všech 9 stupňů, tak v té 6. třídě se přidali děti ze sousedních vesnic, které tam dojíždí do školy
A ti u toho staršího syna, tak mu to asi půl roku dávali jako sežrat trošku, a že mu říkají, co jde na pást a takové ty hlášky. A takže z toho byl chvilku trošku špatný, ale pak se s tím postupně srovnal. A jak se s tím srovnal a přestal na to reagovat podrážděně, tak vlastně i oni přestali a dostal se do normálu. Takže teďka v 7., 8. třídě už to bylo úplně bez problémů a myslím, že to všichni berou normálně. Mě ještě zaujalo, že ty máš toho obrovského bojovníka sportovce doma a tak na něho si jako troufli dělat vtipky. No, on má jako zakázané se rvát. Ještě mohli bychom, kdo neznáte jako Fuťova syna, tak mohli bychom zmínit pár jeho titulů, abyste jako pochopili, o kom mluvíme. Kdo má zakázáno se rvát, co syn vyhrál poslední dobou? No, třeba zrovna dneska vyhrál... Teď si nevzpomínám, jak se jmenuje ta soutěž, ale ve Vsetíně... On už nemá přehled o tom, co vůbec, ve Vsetíně dnes probíhala soutěž v grapplingu, brazilské jiu-jitsu Nogi, tak vyhrál dva zápasy, oba před limitem, takže má první místo. 14 dní zpátky vyhrál tady turnaj tatami v Brně, kde měl 8 zápasů, ani v jednom nebyl poražený a z toho 6 ukončil soupeře před limitem. Je několikanásobný mistr České republiky v brazilském jiu-jitsu, mistr Slovenské republiky v brazilském jiu-jitsu, stříbrný medailista z mistrovství Evropy v brazilském jiu-jitsu. V karate skončil druhý na prestižním poháru Polish Open, kde bylo 22 zemí zúčastněných. A loni pozbíral asi 25 zlatých medailí jako z různých turnajů v bojových uměních. No, ale jak jsem říkal, teda má přísně zakázáno se rvat, takže kdyby něco začal, tak by měl asi u mě obrovský pruser. Já teda vyhrožuju, že by ho přestal trénovat, ale zatím jsem se s ním nesetkal a měl jenom jeden incident ve škole, kdy byl opravdu jako napadený starším spolužákem, který k ním propadl do třídy a tam to teda bohužel skončilo jako hospitalizací toho spolužáka v nemocnici. Ale bylo obrovské štěstí, že to viděla jedna z vychovatelek, která jako potvrdila teda, že ho spolužák začal zadu škrtit a byl to takový spolužák, který neustále někomu vyhrožoval napadením a i tomu našemu Filipovi vyhrožoval, že ho zbije, takže to dopadlo bez nějakého postihu. Ale jako nikdo se s tím jako moc jako nezaobíral, že jaké jsou jeho bojové kvality a dělali si z něho srandu teda. Zodpovědně půl roku vím, že chodil jako domů takový jako hodně zkroušený, že ho to mrzelo a když potom jako se mu radil, ať se na to vykašle a nereaguje, takže když se s nima přestal hádat, tak oni jako je to omrzelo a začali to brát úplně normálně. No, my teď totiž jedeme na lyžák, jo? Já balím celý víkend, bude to těžký zavazadlo. A já mám jenom vtipnou historku s tím, že samozřejmě paní učitelka mi dala jenom, vůbec neuvažovala o tom, že by Krištof jako nejel kvůli tomu, dala mi jenom číslo na tu horskou chatu a já jsem tam volala té vedoucí té horské chaty, která mi říkala, vy jste ještě jako dobrá maminka veganská, to mi jako si může si to přivíst. Ale takový ty veganský děti, co o tom přesvědčují ostatní, ty my tady nemáme rádi. A já jsem si říkala, kolik mohla, já scháním každý rok 4 rodiče na Veganfest, jo? Dá mi to práci celý rok a ta paní na té horské chatě má zásobu veganských dětí, které jsou ještě aktivisti. Takže kdybyste potřebovali, jo? Ne, to je taková ta historka, jak každý má veganského kamaráda, který na to skoro umřel, tak paní z horské chaty má na každém turnusu veganské dítě, které přesvědčuje ostatní. Tak to je teďka má úplně nová. Tak to jsem potřebovala někde vmáčknout. Ale vezeme si samozřejmě snídaně, obědy, večeře, všecko. Bude to vypadat, že jíme jenom konzervy teda, ale to nevadí, to zvládnem. A já bych možná chtěla, aby to nebylo jen o tom jídle, o těch školkách, protože mě už to znervozňuje trošku. Máte něco k tomu, když byste šli zpětně a zkusili si vzpomenout, jak jste vysvětlovali veganství, nebo jak ty děti pojímali veganství, jak se to třeba u nich jako vyvíjelo do dnešního dne, jak co brali, bylo to těžké vysvětlit, nebo to byl jako organický proces kvůli vám? Teď mluvím opravdu o tom, že jsme tady všichni jako vegani z etických důvodů, jako to děláme, ne?
jestli máte někdo trošku ekologie do toho přimíchaný, ale etické důvody. A něco k tomu vás napadá jako zajímavého? Tak jestli můžu začít já, tak u nás to bylo takové, že děti jakmile začaly trošku jako se ptát a začaly mluvit a začalo se dát s nima komunikovat, tak my jsme to doma řešili tím způsobem, že jsme jim vlastně nic nemnucovali, jenom jsme jim vysvětlovali, kde se které potraviny berou. Vysvětlili jsme jim, že maso je produktem zabití těch zvířat, které se pasou u nás na sousední louce. Vysvětlili jsme jim, jakým způsobem se získává mléko v těch velkochovech. A oni to začali úplně od malička brát tak nějak přirozeně. A naopak jsme byli vždycky úplně v šoku, když jsme zjistili, a když se děti bavili potom ve školce s těmi spolužáky, že jejich spolužáci z vesnice ani si neuvědomovali vlastně, jako odkud to maso je, že pochází opravdu z těch živých tvorů, které předtím někdo musel zabít. A což mi přijde jako dost divné. A samozřejmě ti spolužáci, kteří jako chovali doma nějaké prasátka, které potom jako zabíjeli ti jejich rodiče, tak ti to věděli. Ale spousta těch spolužáků z té vesnice, kteří doma neměli ty chovy, tak byli hrozně překvapeni z toho, že kvůli tomu masu je potřeba, aby někdo zahynul. Takže u nás to bylo úplně takové přirozené a nic jsme jim nenamlouvali, ani jsme jim nic nemuseli vnucovat. A já jsem teda ještě nezmínil, že já mám ten přístup k těm dětem takový benevolentní, že kdyby chtěli třeba u prarodičů to maso jíst, tak jako bych rád bych nebyl, ale nenadával bych jim za to a určitě bych jim to povolil, protože si myslím, že takové jako striktní donucování někoho k něčemu není na místě a že ještě může vyvolat naopak větší odpor. Jo, já myslím, že my jsme to dceři vysvětlili úplně stejně nějak organicky, jako se všema dalšíma tématama, kterýma se tím, že jsme se oba dva jako rodiče pohybujeme v to aktivistickém prostředí, tak jsme jí vysvětlovali, proč například chodíme na různé demonstrace. Když jsem se v jedné východní zemi serou v dětském koutku potkal s člověkem, tak se pak ptala, co to bylo za člověka, tak jsem říkal, že ho před dvouma dny propustili z vězení a že jsme řešili nějaké věci a brala to jako přirozeně. Co jsme asi narazili na nějaké konflikty, tak bylo, když jsme se věnovali otázce, já nevím, stereotypních pohledů genderových nebo rovnosti mužů, práv a žena, to hlavně proto, že ve školce bylo nějaké období růžových šatiček a zrcadel a malování a podobně. Tak to jsme jako s bývalou partnerkou hodně řešili a pak jsme řekli, jako kdyby jsme to zakazovali nebo nutili, tak jsme se o tom povídali. Myslím, že po roce, roce a půl tady tohle období u dcery minulo. A naopak teď mě jako těší, že třeba v době covidové, když dostávali zvlášť úkoly pro holky a pro kluky, holky měly namalovat, já nevím, nějakou, myslím, že panenku nebo nějakou jako hračku a kluci měli namalovat něco z Marsu, tak jsem prostě s dcerou shlídl celý dokument, myslím, že to bylo BBC o Marsu a ona potom namalovala ten věci z Marsu a paní učitelce jsme to poslali a vzhledem tomu, že tam chodí do té stejné školy ještě jedno dítě významné brněnské feministky, tak to dostali dvakrát takhle, takže paní učitelka na to zareagovala, že to nemyslela, takže to bylo jako doporučení a že jako hezky, jak nakreslila ten Mars s nějakýma těma raketama. Takže to vlastně bylo třeba téma, který jsme museli tematizovat daleko víc než to veganství. No tak u nás to asi taky nebylo nějaký významný téma. Já jsem se na to asi trochu připravovala, měli jsme nějaký knížky doma, nebo máme. A vlastně mám pocit, že to, jak jsem si říkala, že jim to budu někdy vysvětlovat, takže jsem vlastně nikdy nevyužila, protože největší roli hraje ten vzor a to, že pro ně to fakt bylo normální a ještě navíc to, že jsme se pohybovali mezi různýma lidma a hodně z nich právě byli taky vegani nebo vegetariáni. Takže to vysvětlování bylo možná trochu později, jakože se na něco třeba zeptali na nějaké takové jako věci, už já nevím, jako složitější takové jako zneužívání zvířat v různých jako dalších formách, ale jako maso, mlíko a vajíčka, to jim přijde tak strašně jasný, protože ví prostě od malička, odkud to je, tak na tom vlastně není jako co si vysvětlovat. No.
Já možná jenom doplním, doufám, že to nikoho nedotkne tady z Veganfestu, že my jsme s dcerou párkrát na Veganfestu byli a vždycky, když jsme ochutnali všechny ty dobrý jídla, tak si mi pak přemlouval, že půjdeme na nějakou besedu a přednášku. A jí to vlastně přišlo hodně nudný poslouchat něco, co je úplně normální, a proč by se bavila o tom, že má být někdo vegan nebo vegetarián. A mě to trošku jako zklamalo, že jsem si říkal, že jako dostane ten aktivistický jako nějaký náboj nebo tak, tak naopak řekla, že to je nudný, že ty jídla jsou tady dobrý, tak jsme jako najedli se těch jídel a vlastně na žádnou přednášku jako čistě o veganství nebo vegetariánství nešla. No. Tak ono v podstatě je to tak, že ty děti se nemají co odnaučovat, že oni to chybné pojetí těch zvířat jako nemají, takže se jim to nemusí jako dávat pryč a pak ještě jim vysvětlovat něco jiného a tak jim od začátku řeknete, jak to jako může být ideálně, tak to tak pojímají. A jak to máte, teďka přijde ta fáze, kdy teda budete mluvit za své děti, což je podivné, ale oni ještě, možná jsme zjistili, že příští rok už by Fuťův syn třeba měl chuť mluvit a ještě jsem zjistila, že jiný veganský děti by třeba taky byli ochotní, už přichází do let, kdyby mohli mluvit sami za sebe, ale zatím letos jsem to ještě považovala za trošičku časově unáhlené, ale když se vás teďka zeptám, jak to z vašeho pohledu ty vaši děti teďka mají, nám už se to trošku láme, že 14-15, oni už jsou takový opravdu jako samostatné jednotky, vy máte ty desetileté děti, jak to v současné době vidějí to veganství? Jak to mají? Máte nějakou představu dalšího roku, dvou? Jak to třeba řešejí moc? Nebo jestli je to pro ně úplně automatický? Nebo jestli se tady nějak to bude odchylovat nebo nebude odchylovat? Jak jste na tom teď? Máte představu, co mi na to říct? To byla hodně abstraktní otázka. Jo, tak asi si představuju, kam míříš. Tak my jsme pořád v tom, že pro oba je to jako normální, takže to nějak jako neřeší. Dcera, mně přijde, že tam nemá tak moc nějaký jako ekologický aspekt, tak jako výraznej, a je pro ně třeba těžký odolat nějakým jako právě těm sladkostem, kde to jako není, jako maso, to je pro ně jasný, jo, nebo vajíčka, prostě takové věci jako nechce, nebo normálně mlíko nemá potřebu být, protože má jako ty veganské alternativy, ale takové ty věci, jako já nevím, bombony, prostě různé sladkosti, zákusky, tak jí to je víceméně jako jedno. Takže si myslím, že buď to si jako k tomu najde nějaký jako cestu, proč to teda nejíst, anebo si dovedu představit, že tady tyhle věci třeba časem jíst bude. A syn je takový trošku ekoterorista teďka, takže ten prostě pro něj je to fakt jako nepochopitelný, že někdo může ty věci jíst, protože ví, jako, že to škodí prostě celé té planetě a zvířatům, jak je to úplně strašný, tak ale taky se to může vyvíjet tady tohle. No. Mě tak nejvíc z poslední debaty o veganství s dcerou, tak většinou to bylo, když jsme někde cestovali a objevili jsme nějaký jako veganský výrobek nebo nějaké jídlo, které bylo veganské a které jsme neznali. Takže to bylo takové jako, je, podívej, co tady dělají, a tady tohle dělají ve veganské verzi. A když před tak dvěmi lety začala jedna brněnská cukrárna dělat veganský větrník, a já jsem se si do té doby básnil o tom, že když jsem ještě nebyl teda ten vegan, tak ty větrníky, že to byla fakt jako dobrota, ale že prostě to je jedna z mála věcí, které se nevyrábí, a když jsme ho v té cukrárně objevili, tak to byl takový jako svátek, že jsme si ho teda koupili, přestože ne, že bychom se od rána do večera tpali cukrem, ale prostě byl to takový hezký zážitek. Takže to spíš řešíme tady v těch jako pozitivních věcech, že se jako, jak se rozšiřuje ta nabídka, jak je to jako daleko normálnější. Když člověk vyjede na západ od našich hranic, tak je to vlastně takřka standard. Když vyjede na východ, tak tam je to spíš takové to hledání, když se tam náhodou najde něco, co jako je veganské, co třeba neznáme. Takže to jsou to asi debaty o veganství. Jinak z těch věcí, které s tím samozřejmě souvisí, ty etické, tak mě napadá, že hodně dlouho dcera řešila, když ze školou chodili do zoo, tak to několikrát odmítla, říkala, že radši prostě zůstane a že se bude učit. A já jsem se s ním pak o tom jako bavil a teď jsme se jako bavili o tom, jaké jsou argumenty proti zoo, ale i pro. A nakonec vím, že jednou říkala, že to teda chce vidět, že to prostě ne to, takže vlastně s těmi dětmi
do té zoo šla, pak jsme se hodně o tom bavili, jak to tam jako vypadalo, jestli si myslí, že taková zoo, kterou navštívili, tak může fungovat jako nějaká záchranná stanice, nebo naopak, jestli je to přesně jenom to, že se tam týrají zvířata, proto aby se někdo mohl podívat, tak to byl takový jako zajímavý moment, ale nevím vlastně vůbec, jestli to dcera spojí jako s veganstvím. Veganství má prostě, že člověk jí a že takhle se jí normálně, takže to jsou spíš ty jiné věci, které třeba ví, že se tím já nebo její máma jako věnujeme jak v pracovní, tak mimo pracovní době. Tak u mých dětí je to dost rozdílné u toho mladšího a u toho staršího. A mladší syn, jak jsem říkal, tak ten sem tam si dává nějaké sladkosti, které mu nezakazujeme, ale zároveň mu je nekupujeme. Takže u babiček nebo různých návštěvách nebo případně ve škole, když dostávají nějaké odměny, jakože dostanou třeba nějaký perník, tak to sní. Ale pořád mluví o tom, že by chtěl být jako veganem, ale že na to nemá silnou vůli. Takže u něho to takové opravdu o té vůli. A ten starší syn, tak ten opravdu tady tyto věci v podstatě ochutná nám v tom útlém věku a je takový přesvědčený vegan, že mě několikrát upozornil na to, že si kupuju něco, co není veganské. A to u výrobku, které třeba jsem byl dřív zvyklý kupovat a věděl jsem, že veganské jsou, ale oni postupem času změnili technologie, což jsem teda byl jako hodně překvapený, ale syn jak to kontroloval, tak odhalil, že tam třeba přidali syrovátku, takže jsem mu za to vděčný a na jeho popud jsem si začal kontrolovat věci, které jako běžně kupuju, když nejsou označené jako veganské, a tak se dívám, i když vím, že jako vždycky to veganské složení měli. A ten starší syn bych řekl, že je takový jako docela radikál, že nevzal by si na sebe asi kožené boty a podobně, ten mladší to neřeší. Takže když někde po někom dostaneme nějaké oblečení nebo kožený opasek, tak ten mladší si ho vezme, starší prostě ne. Nemá úplně potřebu asi přesvědčovat svoje okolí, ale tak sám pro sebe jako hodně zatvrzelý v tom a uvědomili, což jsem teda jako moc rád. A ještě bych teda podotknul, že máme doma slepice, které chováme jako ve volném chovu, mají neomezený výběh a vajíčka teda nejí nikdo z nás, jako stravujeme se pořád vegansky a já bych osobně s tím třeba problém neměl, kdyby ten mladší syn chtěl ty vajíčka si dát z toho našeho volného chovu, ale myslím, že to jednou ochutnal a jak na to nebyl zvyklý, tak mu to nechutnalo. Já tady už od telefonu s Fuťou stejně musím říct prostě to, jak se neoznačuje ten mladší syn za vegana, přitom je v podstatě vegan a občas sní bonbon, ve kterém je syrovátka, spousta veganů tohle dělá, že úplně běžně. A za vegany se označují, takže oni o sobě mluví jako o vegetariánech, ale v podstatě jako se necpe smaženým sýrem, že? No tak to jako vůbec, to opravdu je třeba, že jednou za 14 dní, nebo tak, když se dostane někde od nějaké babičky, nějaký ten perník, nebo nějaký oplatek, tak jako do sebe takže dostane nějakou syrovátku, ale já tady v těch věcech jako jsem docela striktní, že si myslím, že člověk, který třeba si to dá být takto jako sporadicky, tak by se jako vegan označovat neměl, měl by se označovat třeba jako přísný vegetarián. Stejně tak, jak vnímám třeba u hnutí straight edge, zvláštní, že třeba lidi pijí kávu a používají kofein a označují se jako straight edge. Takže já si myslím, že bychom měli do důsledku těch věcí. Tak a teďka bych tam chtěla mít dotaz, který buď může být formulován jako když se podíváte zpětně, což já nemám moc ráda, tak co byste třeba dělali jinak? A nebo co byste poradili rodičům mladších veganů, jestli dělat jinak, když už jste si to jednou jako vyzkoušeli? Máte nějaký nápad? Napadají mi asi tři zkušenosti, které bych už nedělal, a to je nějaký druh jídla dítěti nutit. Pamatuju si, kdy mě už vlastně trošku v určitém věku, dceři 5-6, tak vadilo, že ten druh zeleniny a ovoce, které jí, tak má hodně jako konzervativní a nemíní to rozšiřovat.
A někde jsme to jeli jsme právě vlakem přes Turecko do Gruzie a tak jsme koupili nějaké věci, jsme to snědli. A jediné, co tam zůstalo, tak byla jedna sklenice jako sterilovaného hrášku. Já jsem říkal, že prostě už nic jiného nemáme, takže to jako musí dojíst. A dost jsem ji jako přiměl k tomu, aby to jedla. A ona do té doby ten hrášek jedla, ale úplně jako ne, že by jí to moc chutnalo. No a tehdy to snědla celé. A od té doby vlastně už nejí hrášek, kromě ten, který si jako vyloupe na zahradě, protože vždycky řekne fuj turecký hrášek. Což je v tom ještě trošku jako zní to xenofobně, když to není nic proti Turkům, protože do Turecka Istanbulu naopak i kvůli jídlu jezdí hodně ráda, takže to byla ta stejná věc a stejně tak, když jsem mi vysvětlil, že má ráda přesně tureckou polívku, která je jako z mrkve, čorbu a podobně, tak proč si nedá i syrovou mrkev, tak se mi tak jako přiměl, že to bude strašně dobrý, tak jsem mi prostě nastrouhal mrkev a dal jsem ji, ona se z toho pozvracela a od té doby už se na mrkev dívá podezřelý, když ji dávám do nějakého jiného jídla, takže určitě žádný druh jídla nenudit, protože ten výsledek je přesně opačný, než který by člověk udělal. Takže vlastně většinu těch jídel, které teďka nejí, tak za to může to, že jsem jí třeba donutil, aby to snědla, protože je to dobré, zdravé a podobně. Jestli teda můžu já tady na to navázat, protože mi to tak jako hodilo lano. Já jsem podobnou situaci řešil taky a naštěstí teda jsem to řešil jiným způsobem. A já jsem začal ty potraviny, které děti odmítali, vpašovávat do jídel, které měli rády a postupně zvětšovat dávky a nakonec došlo k tomu, že vlastně ten starší syn, který neměl rád papriku, tak v tom jídle mu vlastně vůbec nevadí a s ní tam je poměrně velké množství, když je to jídlo uvařené, takže mu chutná. A co já bych teda ještě, jako, no co já bych teda v žádném případě už nezopakoval, tak je ta tolerance k tomu, k jakému jídlu se děti dostanou u prarodičů, protože si bohužel zvykli trošku na junk food. A tam bych byl jako opravdu hodně přísný. Ne, že bych jim jako bránil v tom dát jim ochutnat něco, co není veganské, ale u nás třeba došlo k tomu, že dětem dávali jako ovocné birely a kofoly a podobné věci. A myslím si, že je to trošku problém, protože ten mladší syn jakoby nejradši, když jdeme do nějakého obchodu, tak vždycky říká, tati, koupíš mi Sprite, anebo koupíš mi tu kofolu. A pak se to strašně těžko odmítá, když je na to zvyklý od té babičky. A můžu říct, že třeba teďka byla týden u babičky na prázdninách jarních a přišlo kilo a půl těžší. Měli jsme potom na závodech problém dostat se do váhové kategorie. Do auta. a opravdu jakože ta moje mamka je schopná jako mu dát opravdu takové potraviny, že pak není schopný spát a podobně. A v tomhle věku těch 12-13 let už je to jako problém o tady ty věci přeučovat. A i když to doma nemá, tak prostě je na to zvyklý od těch prarodičů a láká ho to. Takže tady v tom jako doporučuji všem rodičům, kteří chcou, aby se jejich děti stravovali zdravě, tak aby dávali pozor na to, co jejich prarodiče dávají těm potomkům. Tak já přemýšlím o nějaké jako lehkosti a méně stresu, jakože bych asi sama sobě řekla zpětně, že to nemusí být jako tak, že mi to nemusí brát tolik mentální kapacity, jako celkově tady to jako jídlo a veganství na úkor třeba nějakých jiných jako oblastí, že vlastně postupně si docházím k tomu, že ta jako celková spokojenost z celé té rodiny nebo těch dětí, nebo prostě i jiný hodnoty než jenom tady tohle, tak jsou jako taky hodně významný a víceméně to jde nakonec ruku v ruce, protože to, co jsem už říkala, tak prostě ty děti, třeba to veganství, tím, že vyrostou v té rodině a že kolem nás jsou takový lidi, tak prostě to jako nasává, je to pro ně úplně normální. To si myslím, že trochu jako rozdíl pro nás, kteří jsme se stali vegetariány, vegany až později, ale taky v té společnosti bylo úplně jiné nastavení. Jak když jsem řekla, že jsem veganka někdy v 15 nebo 20, tak prostě vůbec nechápali a v dnešní době už to, jako to slovo znají skoro všichni, mám pocit. Tak i tady tenhle posun nás posouvá s těma dětma, že už jako tyhle věci jako společensky vlastně už nejsou témata, vůbec jako obhajovat to nebo vysvětlovat ten pojem, už prostě přestává být tématem, ale posouvá se to někam dál. A já si myslím, že se to posouvá k tomu, jako žít spokojeně a pracovat na různých jiných hodnotách.
a zároveň být vegan. No a dostáváme se, my bychom mohli dlouho mluvit, ale už budeme končit, abyste se měli na co ptát. Dostáváme se k tomu, kdy jsme všichni čtyři jsme zažili, kdy slovo vegan jsme museli vysvětlovat a dneska je to napsané na každém druhém rohu. A na každém druhém výrobku. Takže tady máme ty dlouholetý vegany. Pánové mají tu třicítku veganskou, že? Marketka je taky dlouho. Já jsem si chtěla zeptat teďka trošku od dětí, vzhledem k tomu, kdo sedí v sále, na ten vývoj. Když se podíváte na těch 30 let, jak jste přistupovali k veganství na začátku, jak k němu přistupujete vprostřed a teď, jaká je ta vaše osobní evoluce. Přišli jste na něco? Protože ti vegani, kteří jsou vegani pár let, mají takovou představu, že tak to bude furt. Ono to samozřejmě může být u každého jinak, ale jak se to vyvíjelo u vás? Jo, tak já klidně začnu. Samozřejmě byla úplně jiná ta doba, když si pamatuju před těmi 30 lety, tak kromě toho, že snad kromě nějaké té anarchisticko-aktivistické subkultury, tak vlastně slovo veganství bylo úplně neznámé slovo a když člověk šel nakupovat, tak jako veganské výrobky, pamatuju si, že existovala jedna docela nechutná paštika a dvě konzervy. A to bylo všechno, myslím, že si skoro všichni pamatujete sojové maso na srbský způsob a pak nějaké rozemleté sojové maso s kečupem. A když jsem, pamatuju si, že jsem objevil první uzené tofu, které nevím, jestli stačilo přivážet nebo tak, tak jsem úplně zajásal, jak se mě jako obohatil jídelníček, který si nedělám sám, ale který si můžu někde koupit. A přesně historky ze střední školy, kdy učitelka se dozvěděla, to jsem ještě byl vegetarián první dva roky, tak kdykoliv jsem dostal nějakou horší známku, tak ty říkala, že to kvůli tomu, že nejím maso, nevyvíjí se mě mozek. A myslím si, že je super, že už se vlastně, myslím si, s tímhle jako lidi nepotkávají, protože i ta protiargumentace vlastně v té době tak nečerpala moc z nějakých vědeckých studií, ale spíš anarchistických časopisů, takže spíš asi vyvolávala konflikt, než nějakou jako třeba polemiku a diskuzi. A s tím, že já se přiznám, že já jsem to vlastně nikdy moc neměl rád a tohle asi jedna z mála přednášek jako čistě veganská, protože hodně jsem besedoval o těch jiných tématech, kterým se v rámci třeba aktivismu zabývám, ale vlastně ty debaty o tom, kdy člověk jako musí vysvětlovat, proč je vegan, mě vždycky spíš obtěžovaly a dělal jsem to hlavně třeba u blízkých přátel, kamarádů a u rodiny, abych jako vlastně to vysvětlil a získal nějaké pochopení a že to není nějaký úlet, že jsem se dal k nějaké sektě, ale že to mám jako promyšlený a proč to tak je. Takže ten vývoj byl asi v tomhle, že vlastně jsem i osobně rád, že ta situace se v tomhle změnila a že až na výjimky, nebo tehdy to bylo pravidlo, že to člověk musel obhajovat, teď si myslím, že je to spíš jako výjimka, když se to někomu stane. A jinak jo, asi se měnila ta míra radikality, takže prostě měl jsem období, kdy jsem si nedal ani arašidové křupky a ne kvůli tomu, že tam palmový olej, protože jsem nevěděl o problému palmového oleje tehdy, ale protože jsem věděl, že arašidy se dováží z Nigérie a že v Nigérii vládne Sani Abacha, takže prostě kde byl kousek arašidu, jak jsem říkal, že nebudu podporovat vojenskou diktaturu v Nigérii, tak ano, asi teďka takhle radikální nejsem a i, no, jak Futě říkal, vlastně je otázka, jestli bych se měl označovat za vegana, jeden kamarád se mě smál, že jsem eurovegan, když mě viděl, jak právě v Gruzii jsem si tam dával nějaké jídlo, které bylo s kouskama sýru, protože to jako národní jídlo a podobně, a oni nás tam pozvali a my jsme odmítli asi 80% toho, co nám nabídli, tak já už jsem říkal, jo, tak tady tohle si dám. Pak jsem zjistil, že člověk nemusí jíst ani tohle jídlo, když hodně pije alkohol, ale když jsme tam měli kamaráda, který byl vegan a straight edge, tak ten skutečně jako třeba z navazování kontaktů to měl jako výrazně těžší, tím nechci říct, že by to nešlo, ale takže asi možná to, že když teďka prostě něco sním a najednou se zpětně dozvím, že přesně v tom byla nějaká syrovátka, tak si tím nemyslím, že jsem vinen utrpení všech zvířat na světě, anebo prostě když si dám arašidy, tak už si tím nemyslím, že podporuji diktátora v Nigerii, jakože tam teda ten diktátor už není, takže asi možná jsem jako takový trošku už, nejsem tolik jako radikální a důsledný, jak jsem asi byl dřív. No, tak v tom asi taky mám nějaký vývoj tady v té radikalitě. Dřív pro mě bylo
třeba důležitý se účastnit různých demonstrací a tak. Jakože to pro mě mělo nějaký význam a měla jsem pocit, že proto něco dělám. A teď ten stejný pocit, jakože něco dělám, mám z toho, že mám pocit, že žiju spokojeně, že s tím veganstvím sama nemám žádný konflikt. Vlastně v tom vývoji jsem byla nejdřív vegetariánka, pak jsem postupně, nejdřív jsem přestala jíst vajíčka, pak mléčné výrobky a pak jsem prostě po nějaké době veganství zase začala jíst mléčné výrobky, protože tam prostě byla pořád nějaká tenze a když jsem psychicky nebyla úplně v pohodě, tak jsem prostě sáhla po čokoládě a bylo mi úplně jedno, že je mléčná. Prostě to bylo nějaké naplnění potřeb a teď už je pro mě to veganství tak jako hluboko někde, že už s ním jako vůbec nevedu žádný dialog sama v sobě, nebo že bych o tom někdy nějak pochybovala. A to je pro mě důležitý a je pro mě důležitý to, že jako se pohybuju mezi lidma, který jsou s tím v pohodě, ale zároveň si uvědomuji, že je to jako inspirativní. Potkala jsem dost lidí, kteří mi pak říkali, že když jsme byli třeba na střední, takže jsem pro ně byla inspirace a pak se dozvím třeba, že jsou vegetariáni nebo něco takového. A z toho mám radost vlastně z toho jenom, že je můžu inspirovat tím, jak jako fungují, jakým. A je v tom teďka určitě více lehkosti. A pořád pro mě, vlastně ten prvotní impuls pro vegetariánství pro mě byl jako spirituální a to je pro mě tam pořád jako strašně silný. I když všechny ty ostatní důvody jsou jako velmi významný, tak jako ten duchovní tam prostě pořád je silný. Já mám pocit, že to jako nepustí a nevedu prostě s tím nějaký konflikt. Tak mě se bude teďka, přiznám se, těžko mluvit, protože mi tečou sliny až po kolena, protože to, co je pro někoho nechutné, tak pro někoho bylo něco úžasného. Takže jak Michal zmínil sojové maso na srbský způsob, tak já jako úplně jsem se rozplynul a vybavila se mi ta chuť. Takže každý jsme to měli jinak. A já bych řekl, paradoxně, že pro mě ty 90. roky byly, v té době se mi to zdálo být, že je to těžké. A z dnešního pohledu si myslím, že bylo snadnější v 90. se stravovat ekologicky a vegansky než dnes. Dnes jsou sice plné supermarkety různých polotovarů a náhražek masa a podobně a produktů pro vegany, ale o jejich zdravosti se dá dost výrazně pochybovat. V těch 90. letech sice existovala firma Sunfood a dalo se koupit tofu na to v těch počátcích jako na objednávku, ale jinak téměř nic a sojové sýry jsme si doma vyráběli ze sojových bobů, ale ta nabídka těch lokálních potravin a těch luštěnin byla prostě obrovská a díky tomu, jak vycházejí knížky od manželů červených a podobně, tak jsme se všichni nějakým způsobem naučili vařit a stravovat se opravdu zdravě. Když to dneska jako spousta těch začínajících veganů do toho vlítne takovým způsobem, že si kupují ty polotovary a ta jejich výživa je opravdu nevyvážená a nekvalitní. Takže ta nabídka je opravdu široká, ale řekl bych, že je dost na škodu. A je fajn, když si člověk dokáže vyrobit jako vlastní potraviny. Spousta pseudouzenin a špekáčků, které se dneska prodávají, jsou opravdu jako svinstvo. A když někomu řeknu, že si může klidně doma vyrobit jako špekáčky z arašídového másla a luštěnin, tak se tomu hrozně diví a jsou opravdu jako daleko výživově hodnotnější než to, co koupíte v těch marketech. Vyjde vás to daleko levněji a je to daleko zdravější. Takže tady v tomto ten vývoj, jak se to posunulo dopředu, jako vítám to, že je o veganství daleko větší povědomí, ale ta nabídka si myslím, že je trošku na škodu. A to je jedna věc. A potom k tomu radikalismu, tak já jsem s věkem taky docela vyměkl. Když mi bylo jako 14-15 let, tak jsme pořádali demonstrace proti cirkusům a poškozovali jsme zámky na Masnách, a poškozovali jsme zámky na kožešnictvích a polepovali jsme jim výlohy. A z dnešního pohledu tady tu činnost vůbec neodsuzuju, ale pochybuju o její smysluplnosti v tom, že to vzbuzovalo dost velký protitlak v těch lidech, kteří nejsou vegani.
A dnes si myslím, že taková ta přirozená komunikace a vlastní příklad zachrání těch zvířat daleko víc než tady ten radikalismus, protože tady ty akce, ty lidi, kteří se stravují konvenčně a nevidí problém v trápení zvířat, tak vedou spíš opravdu do toho jako zapření se proti tomu a oni jsou radikálové, to jsou extrémisti a tak se uzavřou a nejsou schopni připustit ty argumenty. Takže dneska si myslím, že je lepší svoji fyzickou výkonností, příkladem ve sportu a debatou přesvědčit ty lidi k tomu, že se to dá dělat zdravě, že se to dá dělat chutně a že vlastně se můžete stravovat zdravě, aniž byste někomu ubližovali. Takže, jak říkám, dneska jsem ochotný podporovat aktivisty, kteří dělají takovéto radikální věci, ale sám už bych se tomu nevěnoval a myslím si, že je důležitější ty lidi přesvědčovat takovou tou klidnou cestou. A ještě bych řekl jednu věc k tomu pojmu vegan, vegetarián. Já když jsem jako začínal v těch 90. letech být vegetarián, tak tamto rozlišení bylo takové, že pod pojmem vegetarián jsem vlastně z dnešního pohledu rozuměl vegana. Vegetarián z dnešního pohledu byl pro mě jako ovovegetarián, laktovovegetarián, ale když jsem řekl vegetarián, tak jsem v podstatě myslel člověka stravujícího se v podstatě vegansky. Moje žena mi strašně nadává, když někde jako v diskuzi nebo při nějaké debatě s někým řeknu, že jsem vegetarián, protože mi pořád je to přísný vegetarián jako bližší než to slovo vegan, na které si pořád za ty roky nemůžu zvyknout. A pro mě prostě pořád, když řeknu vegetarián, tak je to vlastně v podstatě veganství. Můžu ještě tady tahle myšlenka, to právě vnímám taky dost silně, že tak, jak je teď velká nabídka všech těch potravin, tak dřív právě nebylo tak lehký se dostat k takovýmhle všem možným jako blbostem v uvozovkách a že to klade mnohem větší nároky na nějaký vlastní limity a vůli, který dřív předtím nebylo nutné si tam jako dávat, protože prostě ty potraviny, ke kterým jsme se dostali, prostě byly jako zdraví a vlastně se vám vařila víc jako ze základních surovin a teď je vlastně úplně snadný jíst prostě všechny tady tyhle koupené blbosti a jako bez té vůle a těch limitů to prostě pak ve výsledku není dobrý. Tak to mi přijde, že je taková změna za tu dobu, co jiným maso. Ale ve skutečnosti, pokud to nebude ta celistvá rostlinná strava, tak si koledujeme o problémy, které se odrazí pak zpětně na celém hnutí, protože pak přijdou ty nemocný vegani a budou stejně nemocní, jak ty lidi z té konvenční stravy, ale to už potom dostaneme pak na zadek my, že jo. Ale já ještě stejně bych chtěla hrozně od toho jídla. Poslední dotaz, který už si tady půjčím čas z času na besedu. Máme tady nějakých 5+ let veganského boomu. Jak se na ní díváte? Tady je od těch letitých veganů je na jedné straně občas ta velikánská jako kritika toho, že takhle jsme to teda nechtěli. Za tohle jsme teda jako nebojovali, za ty veganské nanuky a odnestlé. A nebo vidím i dost optimistický náhled na věc, že jo, dobře, takhle s tím se dá dobře pracovat, bez toho to jako nejde. Po těch všech letech, pojďme se bavit o osvobození zvířat, jsme jako blíž, a nebo jdeme blbě. Nebo co s tím? Máte nějaký nápad? Tak já možná se trošku odliším od předřečníků. Já vlastně ten vývoj v tomhle hodnotím spíš pozitivně a ono to možná vyplývá z toho, co jsem říkal na začátku, že já bych byl rád, když si představu nějakou společnost, ve které bych chtěl fungovat, tak aby ty věci, za které teďka musím bojovat jako aktivista, tak aby se staly normou, aby prostě bylo normou veganské stravování, aby bylo normou rovnost mužů a žen, aby bylo normou, že se lidi nehodnotí podle sexuální orientace, aby nebylo normou sexuální obtěžování a všechny tyhle věci, které teďka jako probojováváme, ať už jako aktivisti, neziskovky, aktivistky, tak vlastně mě osobně to vadí, že to dělám, přestože to dělám už přes 30 let. Já bych daleko byl radši, kdyby ta společnost tohle brala jako normu a buď bych nemusel se aktivismem zabývat vůbec a mohl bych si jenom cestovat, což mě strašně bavilo. A nebo bych se věnoval nějakým jiným problémům, protože těch problémů na světě je i tak spousta. Takže mě vlastně to, že se veganství normalizuje,
přijde jako dobrý posun. A je jasné, že se, když se normalizuje, tak to přinese i všechny ty věci, o kterých jsme mluvili, že se toho chytnou nadnárodní korporace, že se začnou vyrábět nezdravé výrobky a že vegani vlastně budou muset řešit to, co řeší lidi, kteří se stravují jinak. Ono je to úplně stejné, jako když, já nevím, prosazujete rovné zastoupení mužů a žen třeba v politice nebo v nějakých rozhodovacích procesech. Tak ano, když tam bude víc žen, tak se ukáže, že i ženy třeba kradou, že i ženy třeba manipulují a že dělají úplně stejné chyby, jako v té politice dělají muži. Stejně tak prostě, ano, už se třeba tematizuje zatím neveřejně, ale že existuje domácí násilí i v homosexuálních nebo v lesbických stazích. Je to úplně prostě normální. A když není to normální, samozřejmě to násilí, ale je normální, že čím víc bude normální něco, za co se teďka bojuje, tak samozřejmě to sebou bude přinášet i ty jevy, které se týkají té jako většinové společnosti. A mně vlastně přijde, že je to obrovská příležitost pro ty naše témata a myšlenky, protože ano, devadesátky byly v tomhle jako jasnější, čistější, ale myslím si, že to aktivistické hnutí tam bylo v takové jako bublině trošku morálních povýšenců a lidí, kteří jako teda tvoří tu avantgardu a ukazují jako to světlo a všechny ty demonstrace, kterých já jsem se účastnil, všech těch blokád a podobně, Kožich je vražda, Maso je vražda, McDonald's je vražda a všechno bylo vražda. Ale ty zvířata se třeba vraždily pořád dokola. A prostě mrzli jsme na infostáncích o tom, že kožich je vražda, ale nepomohlo to jedinému kožešinovému zvířeti. V momentě, kdy před pár lety jsme se prostě spojili s lidma z obránců zvířat a pak i Svoboda zvířat se do toho zapojila a konečně to třeba obránci zvířat vzali jako systematicky a podařilo se prosadit zákon, který zakázal kožešinové farmy, tak to pomohlo mnohem víc zvířatům, než prostě všechny ty jako demonstrace a výkřiky. A tím nechci říkat nic proti výkřikům a demonstracím. Oni mají obrovskou jako roli, stejně jako akce občanské neposlušnosti, blokády, všechno to zalepování zámku. Ale musí jít jako právě s těmi dalšími kroky a myslím si, že by tam měl chybět ten jako prvek jako povýšenosti a moralizování. A skutečně z toho aktivistického prostředí, jak se ho pamatuju, tak to bylo tak, že jsme se jako vnímali, že jsme jako teda lepší než ten jako zbytek té většinové buržoazní, já nevím, jaké ještě společnosti. A že to, že teďka některé věci, za které se tehdy muselo bojovat, se berou jako normálnější, tak mi přijde víc prosazovat ty změny. A samozřejmě přináší to sebou i nějaká jako rizika v momentě, kdy se jakýkoliv názor stane většinový nebo už není subkulturní. Jestli můžu teda já, tak já Milanovi nebudu oponovat, všechno to, co řekl, tak je opravdu jako super. A jestli jsem to řekl špatně, možná to blbě vyznělo, já určitě nemám vůbec nic proti tomu veganskému boomu, ale spíš mě jako vadí opravdu to, že u nás netlačíme na to, aby ty výrobky pro ty vegany byly zdravé a aby byly ekologické. Vzpomínám ještě zpátky na ty 90. roky, tak jsem přesvědčený, že ekologická stopa vegana v 90. letech byla opravdu jako třeba desetinová oproti ekologické stopě vegana v současnosti průměrného. Takže si myslím, že bychom měli nějakým způsobem nad tím se zamyslet a trošku se v tom stravování jednak kvůli svému zdraví a druhá kvůli té planetě vrátit do těch 90., co se týká přípravy těch potravin. Ztratil nit. No, pak tam bylo osvobození zvířat ještě. Jo. A co se týká toho, jestli jsme se přiblížili k osvobození zvířat, tak já si myslím, že ano. A možná někteří vegani se mnou nebudou souhlasit, ale já jsem rád i za to, že se nějakým způsobem zlepšují podmínky těch zvířat chovaných v zajetí a chovaných pro ten potravinářský průmysl. Je to sice hrozné, abych byl strašně rád, kdyby celý svět byl veganský, ale už i ty malé ústupky, jako omezení chovu bateriového slepic a podobně, tak to mi přijde jako strašně pozitivní a myslím si, že je to obrovský kus práce, co se udělal, takže jsem za to vděčný. No, tak mně přijde fajn, že ty veganské věci se teďka dají běžně sehnat a že to ukazuje na to, že potom je prostě poptávka, takže pravděpodobně ve společnosti nějak roste o tom povědomí, nebo to lidi aspoň zkouší, když nejsou třeba čistě vegani, tak to je pozitivní. A
Otázka pro mě je, jak moc ty jako ostatní hodnoty, jako třeba ekologie nebo i ty témata, co zmiňoval Milan, tak jak moc jdou ruku v ruce s tím, protože jedna věc je jako veganství, kdy řeším čistě tu stravu, tak jako možná je to trochu in, tak prostě je to fajn, můžu si koupit to veganské jídlo kdekoliv, ale myslím si, že k tomu osvobození zvířat se nemůžeme dostat, když pořád budeme mít problém s tím, že jsou lesbický páry a takovýhle různý věci. Právě tady tyhle všechny témata podle mě s tím jako moc souvisí nějaká jako úcta k životu. Pro mě jsou to i nějaký spirituální témata a když to bude prostě fakt jenom o té stravě, o tom veganství, tak se můžeme zastavit tady na tom, jak to je teďka. A tak musí ještě, já si myslím, že musí hodně posílit tohle. Možná se to děje a myslím, že jako těch neziskovek a různých iniciativ, které řeší i ty jiné témata, je hodně. Ale prostě, když to nepůjde ruku v ruce, tak si myslím, že se k tomu nepřiblížíme. Je to pro mě i třeba jako komunikace a vlastně celkově jako nějaká vnitřní nenásilnost, protože já si nebudu představit, že jako nějakým bojem získáme to, že budou osvobozený zvířata, ale my budeme prostě vnitřně jako žít v konfliktech. To pro mě jako není vlastně vůbec možné si tohle představit, protože ta válka nebo nějaký ten vnitřní boj se potom teda přinese do něčeho jiného. Že jo? Tak buď to lidi budou bojovat mezi sebou, ale prostě někde se to musí projevit. Takže za mě je to i o nějaké práci na sobě, a která se odráží ve všem, v lidských vztazích a tak. Děkuji. To od všech třech si myslím, že to byl krásný konec. A zbylo nám krásných kolik? 20 minut? 20 minut na dotazy. 20 minut, oni nám to dají. A pokud samozřejmě vás něco zajímá, a napadlo vás něco, na co byste se rádi zeptali. A ptejte se teď, já vždycky říkám, vy si pak odchytáváte naše veganské rodiče na chodbě, když oni si už chcou koupit občerstvení a třeba zazní něco, co by zajímalo i ty ostatní, takže to zkuste veřejně. No, tak já si můžu, tak já mám dotaz na vládu, protože on je takový skromný, tak to neřekl, že Filip je opravdu takový trošku veganský superman, protože asi nejvíc silově a jako sportovně nadaný dítě, co jsem kdy viděl, a to jich jako hodně trénuju. Takže jak bys viděl to, jakože ta jeho strava má v tomhle s tom jeho obrovském sportovním potenciálu a v té sportovní výkonnosti jako vliv, do jaké míry je to prostě tou stravou, do jaké míry je to genetika, do jaké míry je to trénink? Tak já jsem přesvědčený o tom, že veganská strava není handicap, ale ani výhoda. Já jsem přesvědčený o tom, že pokud by se stravoval nevegansky a byla by ta strava vyvážená a obsahovala by to, co obsahuje teď ta veganská, tak si myslím, že by tam rozdíl výkonnosti nebyl, takže si myslím, že je to všechno o genetice, a tréninku a tak dál. No. A řekl bych, že spíš jako striktní veganská strava je malinko handicap v tom, že člověk musí doplňovat tu B12 a nějaké ty DHA, EPA, omega-3 mastné kyseliny. A nicméně jako tady s doplňováním tady těchto dvou složek potravy, tak se dá podle mě sportovat na vrcholové úrovni bez problémů. Asi tak k tomu. Možná ještě doplňující dotaz, protože vlastně my, každý, když o tom informuje o nějakém Filipově sportovním výkonu, tak tam je debata některých lidí ve smyslu, že jako je pomalu tady, že musí vlastně žít z doplňků a podobně, že vlastně jako to není přirozené. A jak na tohle odpovídáš, i když jsou to třeba nějací odborníci, v uvozovkách odborníci, kteří takhle diskutují? Jakože veganství není přirozené. Ty doplňky. Co se týká třeba DHA, EPA, omega-3 mastných kyselin, tak ty jako v podstatě si myslím, že by měli doplňovat úplně všichni, obzvláště děti a sportovci, protože se v běžné stravě téměř nevyskytují. A pochybuji, že jsou nějací lidé, kteří jako konzumují třeba 4x až 5x týdně mořské ryby z nějakého jako volného odchytu, což by možná bylo řešením jako při těch DHA a EPA omega-3 mastných kyselinách. Já si myslím, že takový lidé tady v České republice nejsou a ani bych s tím jako morálně nesouhlasil s něčím takovým. A DHA, EPA a omega-3 mastné kyseliny veganské se získávají z mořských řas nebo z oleje z mořských řas,
Takže mi na tom nepřijde nic nepřirozeného. A jestli děti dostanou výtažek z oleje z mořských řas, nebo jestli jedí ryby, které skonzumovaly ty mořské řasy a získali z nich ty DHAčka. A, takže to mi nepřirozené nepřijde. A co se týká vitaminu B12, tak vitamin B12 v podstatě se i do masa živočichů dostává pomocí doplňků v současné stravě u těch zvířat, které jsou chované ve velkochovech. A u veganské stravy by ten problém nemusel být, pokud bychom konzumovali organickou zeleninu ne tak striktně mytou, jak se to dnes používá, a pili studniční vodu a ne vodu s chlorem a nebo čištěnou vodu. Takže já si myslím, že tady tento argument je pase a že veganství může být úplně jako brané jako přirozený životní styl. Já se jenom chci zeptat, v kolika letech třeba začít jako tu B12 dávat dětem? Tak já jsem přesvědčený o tom, že za suplementaci B12 je potřeba začít v momentu, kdy děti přestanou být kojeny. A co se týká DHA, EPA, omega-3 mastných kyselin, tak tam já nejsem úplně striktní zastánce toho nějakých velkých dávek. Pokud dostávají ty děti od malička dostatek kyseliny alfa-linolové, což je omega-3 mastná kyselina, která je běžně dostupná jako z lokálních zdrojů, lněné semínko, konopné semínko, ořechy a tak dál, tak si myslím, že je velice pravděpodobné, že budou mít dostatečnou konverzi té kyseliny alfa-linolové na to DHA, EPA. Nicméně jako pro jistotu, zvlášť při tom sportovním výkonu, pro jistotu v tom vývoji toho mozku, tak je opravdu dobré jako sem tam zařadit nějaké ty DHAčka, ale až tak třeba jako také potom vysazení toho mateřského mléka. Já bych ještě ráda dodala, že ono to zní jako suplementace, zní neuvěřitelně chemicky a složitě, ale ty lékárny plné těch doplňků, ty e-shopy plné těch doplňků nebyly vynalezené kvůli veganům. Dneska lidi prostě suplementují, protože kvalita té stravy vypadá tak, jak vypadá. A když maminka odchází z porodnice, tak si nese dva vitamíny a to se bavíme o každé běžné mamince s miminkem, jo, dostane nějaký káčko a hodně nekvalitní jako D-vitamin a to miminko musí mít, aby nemělo křivici. A to znamená, že se tady bavíme o dvou jako vitamínech pro veganské děti i na vrcholovém sportu. Takže to je jako sranda, to je jako kdybyste bral C-vitamin, protože nechcete mít chřipku nebo... Jo, jakože to není zase taková chemka, jako, no, jak to zní. Stejně tak vlastně běžný doplněk stravy, tak děti v útlém věku většinou dostávají od lékařů nějaký rybí olej s D-vitaminem. Tak, v podstatě to je rybí olej, že? Náš. Tak my v podstatě těm dětem jsme dávali a dáváme olej z mořských řas s D-vitaminem. Já se bych se mohl zeptat, jestli vidíte nějakou souvislost mezi veganstvím a přístupem k výchově, například respektující přístup k výchově, a jestli jako to, že třeba se setkáte s jinými veganskými rodiči, jestli to jako automaticky, nebo z vaší třeba zkušenosti, jestli to znamená, že si zároveň sednete v tomhle směru, nebo jestli přesto třeba, že to jsou vegani, tak tam můžou být nějaký rozdíly nebo nějaký konflikty a podobně. Tak já můžu, když se na mě koukají. Já tam pro sebe jako souvislost mám, ale vidím, že to jako není automatický. Takže třeba to pro mě bylo docela zajímavé, že když jsem měla malé děti, tak jsem si říkala, že to bude fajn, když tady se budou jako potkávat ty veganské maminky s dětma. A tak jsme dělali nějaké setkání a myslím, že pár nás si tam tak jako sedlo, že jsme si jako rozuměli i jako mámy, ale pak prostě víceméně ten zájem o to nějaký extrémní nebyl, i když všichni se tvářili na tom Facebooku, že budou chtít. A myslím si, že jedna z těch věcí je právě ta, že prostě přesto, že jsme vegani, nebo veganky, takže prostě jsme jiní. A třeba i ten jako výchovný styl je trošku jiný a jako povahově jsme jiní. Takže já už jsem pak tady tohle trošku jako opustila. Říkala jsem si, že to víceméně jedno, že prostě ty lidi, kteří nejsou vegani, tak je mi s nima stejně dobře, protože tam jsou jako jiné hodnoty, které jsou pro mě důležité, je to třeba komunikace nebo nějaký respekt. A v té výchově
Jako, co tak vidím, tak mám pocit, že jo, že prostě vegani tíhnou k nějaké jako respektující výchově nebo ke kontaktnímu rodičovství, k častěji asi hledají nějaké alternativní školy, ale prostě není to úplně pravidlem a ty cesty jsou hodně různý a to mi na tom přijde zajímavý, ta pestrost, že prostě tam je jako taková velká rozmanitost a sama třeba mám jako zkušenost od nás ze školky, tak my tam prostě veganský děti nějaký občas máme, teďka jich je tam spíš málo, ale jako ty rodičovské přístupy jsou často jako podobný, že bych tam jako neřekla, že protože jsou vegani, tak to mají takhle. Takže je to prostě rozmanitý a v různých těch hodnotách se to protíná nebo různí. Já si jenom krátce, ale už z toho, co jsem říkala předtím, tak vyplnulo, že vlastně to veganství asi pro mě není nějaké jako hodnota nebo měřítko v té míře, že bych si na základě toho vybíral jako známý a podobně. Takže pokud jsme kontaktovali jako veganský rodiče, tak to bylo jednak přirozeně tím, že se pohybujeme v okolí, kde těch veganů je víc. A pak z těch praktických věcí, protože se člověk obává, jak to bude ve škole, jak to bude s doktorkou a podobně, tak celkem logicky se ptá, ale že by jako jsme chodili nějaké speciální setkání veganských rodičů, nebo tak přesně myslím si, že ty, jak jsi říkala, že některé ty jiné hodnoty jsou asi jako pro mě jako významnější z hlediska toho, jak si vybírám přátelé a kamarády a s kým trávím třeba volný čas. No u nás je to vlastně úplně to samé, jako máme samozřejmě spoustu přátel, jako kteří jsou vegani a spoustu veganských rodičů je s náma v kontaktu, ale na druhou stranu si to nějak nevybíráme. A já osobně teda ten rozdíl v té výchově moc nevnímám, protože třeba u nás jako v našem stavu je to takové, že jak bývá třeba u výslechu ten hodný a zlý policajt, tak u nás třeba od malička moje žena byla taková, jako, řekl bych, že až dost razantní v té výchově a taková jako hodně přísná, že někdy ani k těm tělesným trestům neměla úplně daleko, tak jsme se kvůli tomu i přeli, takže není to jako úplně stoprocentní, že když je člověk vegan, takže nedá děcku na zadek třeba někdy přes příliš. Takže u nás to jednu dobu docela haprovalo tady kvůli tomu. A na druhou stranu znám spoustu veganských rodičů, se kterými se neshodnu a myslím si, že třeba zdraví svých dětí ohrožují extremistickým přístupem, že třeba odmítají doplňky stravy, anebo se snaží děti stravovat jako nějakým raw stylem a vůbec neřeší to, jestli mají dostatek minerálu, jestli těm dětem nebude něco chybět a mají takový benevolentní přístup, že jsou jako hodně ezotericky zaměření a vůbec nepřemýšlí nad tím vědeckým přístupem k té stravě. Takže s takovými rodiči jsem se párkrát setkal a měl jsem s nimi docela konflikt a možná to bylo ještě jako radikálnější, ostřejší než s neveganskými rodiči. Další věc je to, že to stýkání se s tou běžnou populací, tak je pro mě jako strašně přínosné v tom, že oni vidí, jakým způsobem vlastně můžou ty děti vyrůstat na té veganské stravě a když potom vidí třeba ty sportovní výkony, tak je to ovlivňuje k tomu, že nad tím začnou přemýšlet. Já třeba můžu říct, že mám švagrovou, která má taky dvě děti, dlouhé roky byla vegetariánka a tvrdila, že kvůli dětem jako se začala znovu stravovat jako s použitím masa, její děti jedí maso. A myslím si, že když se podívám na fyzickou kondici jejich dětí a našich dětí, tak je tam diametrální rozdíl ve prospěch těch našich dětí, co se týká jako nemocnosti. Takže podle mě je opravdu strašně důležité, aby se ty veganské rodiny s těma dětma, které jako sportují a stravují se zdravě, tak aby v rámci té propagandy se stýkali s tou běžnou populací a šířili tady tu myšlenku. Takže tolik asi za mě. Jakoby nám asi zbývá kolik času? Máme 2 minutky na poslední dotaz? Dobrý den, tak já bych se dovolila zeptat, jak přistupovat k dětem, které vlastně už máme a staneme se vegany až právě později. A ty děti mají v podstatě nějaké zažité zvyky, co se týče stravy, co se týče chování. A teďka ten rodič vlastně v průběhu života toho dítěte se stane veganem, změní prostě svoji filozofii, změní svoje návyky. Ale co ty děti? My k tím, přesně, aby jsme měli respektující výchovu, děti brali prostě třeba i jako k sobě rovným, ale najednou my máme nutit do toho veganci. Jaký vy na to máte názor? Samozřejmě ukazovat, vysvětlovat, tohle všechno je super.
Ale co dál vlastně? Můžu se zeptat, kolik je tím dětem? Berme to základní školu. Základní škola? Jakože už i vlastně tak... i školka, třeba do těch 10 let. Já se teďka jako vyloženě neptám na osobní nějaký názor. Aha, nebo že to není návod sama k sobě, zrovna. Ale ráda bych viděla jakoby pohled ostatní. Já chápu, jestli to chápu dobře, tak vy všichni jste měli děti až poté, co jste se stali vegany. No, já bych možná začala, protože mám takovou představu. Trošičku mám takovou představu, strašně záleží na věku, proto se na ní ptám, ale každopádně ve chvíli, kdy tam nastupuje, už to dítě má ten chuťový zvyk, tam je hrozně podstatný ten chuťový zvyk. To, proč lidi mají problém přejít na veganství, jako dospělí lidi, je první důvod, je prostě ten chuťový zvyk. A druhý důvod je pak ta lenost. Ale... A na to si namontají 1000 argumentů, ale vlastně jde o to, že mají hrozně silný chuťový zvyk. Veganský děti mají tu výhodu, že ten chuťový zvyk nemají. Tak, to znamená, že ve chvíli, kdy už jsou na něco zvyklí a jsou malí, tak musíte strašně opatrně a strašně pomalu, abyste neudělala něco úplně strašidelného a úplně na druhou stranu. To znamená, že vy to budete nějak mít jako maminka, možná to bude mít nějak tatínek. Oni mají absolutně právo si to dělat, jak chtějí, a vy jim jenom jemňoučce dáváte ty informace, ale ještě tak jemňoučce, aby oni nepochopili, že jsou škaredí lidi, protože to nezvládají. Oni jsou na to hrozně malí, aby překonali tu chuť na tu zmrzlinu a na ty buchty a na ty párky. A tam přichází pak výborný místo, tady mají ty alternativy. Kdy vy řeknete, podívejte, to je výborný, že máš chuť na zmrzlinu a můžeš si dát tudle nebo tudle. A tato je výborná, kvůli tý nevzali mlíko kravičkám. Ale to dítě nesmí mít jako pocit, že je špatný člověk pro Boha, protože nemá sílu to zvládnout. Tohle nezvládají dospělí lidi, ano. To znamená, že abyste tomu dítěti neublížila, a tady je opravdu důležitější neublížit tomu zvířeti než jako myšlence. Ano, my se trbujeme o myšlence, my nezachraňujeme zvířata tím, že nepijeme mlíko, my jenom jednáme podle svých morálních zásad, aby jsme si jako nekakali do pusy, jo? Takže opatrně, no. Máte nějakou zkušenost, že opravdu to dítě se stalo veganem? Určitě. Měla jsem maminku, která měla oba kluci přišli na veganství. Ta rodina se proto je strašný rozdíl v tom věku. Ti kluci byli v podstatě v nějaké rané pubertě, bylo jim nějakých jako 11-12. Rodiče napadlo, že je to skvělý nápad a udělali, v každém věku k tomu přistupujete jinak. S takhle starýma dětmama můžete udělat rodinnou poradu a můžete se na něčem zkusit domluvit, můžete se zeptat, jak to vidí, a můžete týden vyzkoušet, jak to bude fungovat, můžete chodit na zábavné nákupy, můžete poslouchat přednášky. Určitě jinak přistoupíte k dítěti, které je ve školce nebo v první třídě, a ještě ke každému tomu svýmu dítěti přistoupíte jinak podle toho, jakou má povahu. Takže ta otázka je velice teoretická a odpověď je opatrně, citlivě a chytře. 100% se to dá, a hlavně vy nemůžete jako mít špatný pocit, když to nedopadne. Vy nabídnete tu možnost a to dítě se vždycky má pak ty informace a má ty možnosti se k tomu doma dostat a může se kdykoliv svobodně rozhodnout. A vy mu musíte pomáhat, protože ono bude muset každý den se znova rozhodovat, jestli odmítne tu svou oblíbenou věc. Ta bitva je úplně na jiné úrovni, než to, co bojují naše děti. Jo, tohle. A když to navlíknete dobře, tak to určitě dobře dopadne, i kdyby ten člověk se k tomu vrátil s vlastníma informacema prostě ve 30. Ale nesmíte mít špatný pocit, když to nedopadne. Stejně jako my vlastně teď jsme v období, kdy naši děti se budou znovu si budou přerovnávat hodnoty kolem 17, 18, 20 let, si musí všechno překopat a rozhodnout se proto najednou za sebe, jako kdyby sami. Takže my je taky budeme muset úplně jako pustit a úplně nechat, aby tím podobným způsobem nabízíte tomu dítěti, který má v podstatě závislost. Ono je závislé na těch věcech. To je strašně silná věc a musí se hrozně opatrně. Jo? Máte k tomu nápad? Já už k tomu přijde hodně důležitý právě ten věk, to, co zmínila, ale že jako dítě předškolák, takže prostě do 6 let, tak, nebo do 5, tak to bude o tom prostě, že
já jako rodič to nastavuju, teďka vím prostě, že on má tyhle chutě, takže tam budu používat ty náhražky, vlastně hledám to, co mu chutná, ale už to prostě já vlastně tvořím, že jo? Ale čím je to dítě starší a u toho malého bych jako se velmi byla opatrná a vyhnula se nějakému jako působení na, ten, na to rozumový a vysvětlování, protože ty děti prostě školkový jako nefungujou moc na té úrovni jako vysvětlovací, když bohužel jako respektující výchova k tomu trošku jako sklouzává, ale není to prostě ten jejich kanál a přetěžujeme tím vlastně, protože jim dáváme zodpovědnost za něco, za co prostě jim mít jako nemají. A čím jsou starší, tím víc prostě bude hrát, takže u školního dítěte už prostě budu působit na rozum víc a budu to prostě vysvětlovat, může to být prostě o nějakých videích, knížkách a už vlastně jemu už se tam vytváří víc ten jako jeho morální identita a prostě už to vlastně přebírá víc jako on sám, ale do toho předškolního věku je to prostě převážně to dítě funguje jako v rámci té rodiny a těch vzorů a přebírá velmi intenzivně ty vzory, takže to bude víc o tom rozhodnutí mě jako rodiče. Já rád mluvím v historkách, tak mě napadají tady dvě historky. Vlastně nejtěžší rozhovor, který jsem měl s dcerou o veganství, tak bylo někdy přesně kolem 5. roku jeho života, kdy v rámci nějakého povídání ona zjistila, že já jsem teda, nejsem od malička vegan, ale že jsem prostě dřív jedl maso. A dost jako ze zděšení na mě koukala, jak jsem teda mohl jíst ty zvířata, když to přece vím, že jsou to ty zvířata. A bylo vlastně hrozně těžký jako vysvětlovat to, v jaké právě té společenské atmosféře člověk vychovával. Já jsem říkal, jo, já si pamatuju, já jsem se prostě několikrát babičky ptal, že to je divný, že vlastně jim je mrtvoli nebo tak, ale všichni tě jako ubezpečují, že je to normální. A vím, že to dost dlouho nepochopila a vlastně jí to přišlo. Koukala na mě tak jako hrozně podezřívavě, jak to, že je to všechno takhle jasný a jak jsem vůbec někdy v minulosti prostě mohl jíst maso. A pak jsme se hodně dlouho bavili vlastně o těch motivacích, jak se prostě člověk stal veganem nebo vegetariánem. A to, potom jsme občas takovou debatu dělali, když tam třeba byli kamarádi na návštěvě vegani a vegetariáni. A když jsem si uvědomil to široký spektrum palety, proč, z jakých důvodů, v jaké situaci životní lidi začali být vegani nebo vegetariáni, tak vlastně mi přijde, že tam univerzální recept nejde, že jediný, co jde, tak prostě říct, jako proč jako já rodič to teďka takhle mám, proč, jaká byla moje motivace. Ale prostě ta motivace dcery může být úplně, jako kdyby nebyla teďka, kdyby to nebyla jako tu normu, tak by mohla být úplně jiná. Prostě moje motivace byla, že jsem o tom hrozně dlouho přemýšlel, pak mě štval jeden člověk, co vydával takový skládaný papírový fanzin o právech zvířat a přišlo mi, že to má hrozně nepromyšlený, tak jsem mu napsal takovej trošku útočný dopis, kde jsem mu tam opakoval všechny ty protiveganský a protivegetariánský kliše. A on mě ještě v době, kdy krásně chodili dopisy, tak prostě napsal asi 10-stránkový dopis. A já si pamatuju, jak jsem to taky četl a říkám, no na to vlastně já fakt nemám co říct, to jako přesně takhle je. A tak ten blašák, co jsem si ráno koupil, prostě se salámem a s bílým rohlíkem, tak už jsem nedojedl. A prostě bylo to ze dne na den, jo. Bylo to jako, že najednou jako to spustilo něco, o čem člověk dlouho přemýšlel. A vím, že spousta lidí to má jinak, takže kdybych jako nějak generalizoval svůj případ. Akorát jsem to takhle mohl vysvětlit dceři, že jako prostě ta doba byla nějaká, pak se to nějak posouvalo a v nějaký moment jako jsem si řekl, tak fajn, prostě nebudu jako v tomhle pokrytec, tak nebudu dělat to, o čem si jako myslím, že by se nemělo dělat, ale vlastně to dělám a nějak tak mezi tím jako lavíruju. Ale nevím, jestli by to zafungovalo, kdyby prostě dcera třeba do 6 do 7 let jedla maso a teď bych jí to takhle řekl, tak nejsem si jistý, jestli by jí přesvědčilo to, že bych jí dal nějaký anarchistický fanzin. Já jsem říkal, že já nemám osobní zkušenost, ale dovedu si představit asi přesně o tom věku, vysvětlit, jaká motivace, vysvětlit třeba, že jo, fakt to tady nechceme prostě kupovat, nechceme to vařit, nechceme prostě dávat peníze jako naší rodiny do těchto věcí, ale kdyby pak jako dítě si řeklo, no fajn, ale já prostě si jako, já nevím, ten salám nebo něco koupím, tak se víc než bavit se o tom nemůžete, no, protože to je stejný, my jsme to řešili hodně, a to je úplně jiný téma, jako třeba s mobilama a podobně, tak spousta rodičů si myslí, že když dětem zakázali mobily, takže k ním neměli přístup, ale jak jsou děti vynalézavé a ovládají takové tu sdílecí věc, tak se zjistilo ve třídě, že tam někdo jako z těch bohatších dětí rodičům řekl, že mobil ztratil a pak měli takový jako družstevní mobil, kde sdíleli všechny ty věci, který jako jim ty rodiče pomocí všemožných kontrol a podobně zakazovali. Takže třeba když dcera si hrozně chtěla nainstalovat TikTok, tak já jsem jí začal vysvětlovat, a co Čína, co se děje v Číně, kam všechny jdou ty data.
tak teda jako říkala, že to tam jako mít nebude, že jí tam tu kontrolu jako třeba ten telefon dát můžu, ale ne tak, abych něco blokoval, ale aby jsem jenom věděl, když si něco třeba ten mobil nainstaluje. A jako přiznám se, že tohle třeba jako fungování dětí v tomhle věku s technikou a s mobilama je pro mě daleko jako větší výzva, jak s tím pracovat, než třeba veganství. Pravda. Já se teda zdržím, komentáře, protože spoluřečníci to řekli úplně nádherně. Dobře. Bylo to fakt super o dobou. A takže myslím, že asi děkujeme za pozornost. Ano, my děkujeme za pozornost. Ne, já moc děkuju našim hostům, že se zúčastnili. Děkuju moc, byli jste výborní. Tak zase za 10 let.